V dnešním videu si teda řekneme, jak být organizační queen a zvládnout vysokou školu s prstem v nose, kdy nejdůležitější je organizace času a v tom nám pomůžou tyhle ty pomocníci od Clever Minds. Je to teda ten jejich studentský diář Student Assistant a já už jsem ho měla minulý rok. Tohle je teda ten můj starý a tenhle ten nový mi teda z Clever Minds poslali ještě společně s poznámkovým blokem a tuštičkama. Tak tady vám ještě takhle ukážu ty tušky a takhle mi poslali ještě propisku, tak to mi přijde strašně roztomilý. Nejenom, že mi z Clever Minds poslali ty diářky, ale taky mi dali 10% slevový kód, ten zní teda TVERY10 a platí na všechno, co je vlastně v sekci škola a vzdělávání, kde jsou teda tyhle ty různý diáře, je tam i třeba čtenářský deník, je tam i deník maturant, prostě spoustu dalších věcí, určitě se tam podívejte. No a jelikož mě tehle rok čekají státnice, vlastně ne tehle rok, státnice mě čekají až v roce 2026, ale na přelomu ledna a února a já se od září chci začít učit, tak bych jsem tady právě chtěla rozjet i takovou sérii, kde si budeme povídat o organizaci času, protože si myslím, že za tu dobu studia jsem se něco málo o té organizaci času naučila a myslím si, že vám rozhodně mám co předávat. Takže mi dejte vědět, jestli vás něco takového zajímalo a v příštím videu si teda ukážeme nějakou organizaci času, ukážeme si podrobně ten diářek a taky si ukážeme, jak já jsem si ho právě na té vysoké škole organizovala, jak jsem si do ní zapisovala věci a jak jsem ho já využívala. Jenom ještě info k tomu slovovému kódu, ten slovový kód platí vlastně od dneška do posledního srpna, takže běžte si dneska užívat léto a krásný počasí, ale nezapomeňte na to, že brzo začne škola a je taky potřeba se trošku na to připravit.